Přižáci, dostřete, že je máte obrany. Třetí místa Alex Pavlov a Jakub Pichota. Druhé místo Martin Sekulán. A víte, že se dostává Wok Wok Ha. Takže další kategorie, třetí místa, komité starší žáci do 60 kg. Třetí místo, Jiří Krych, druhé místo, Ondřej Procházka a vítězem se stává Pavel Šumera. Jdeme dál, takže další kategorie, starší žáci do 30 lidí, opravená verze. Třetí místa, Matěj Tesař a Vít Filip. Druhé